Jsme moc rádi, že jste se i přes takové vedra a dusna sešli v tak hojném počtu. To je úplně úžasný. A tahle ta slavnost je v první řadě vlastně hrozně významná a je to vzpomínka na mistra kuchaře pana Nodla. A já už teď předám slovo panu starostovi Ivanu Husákovi a on už vám řekne víc. Tak děkujeme. Takže dámy a pánové, dovolte, abych já vás přivítal. Zvlášť bych chtěl přivítat na začátku rozvětvenou rodinu Ladislava Nodla a hlavně paní Nodlovou a popřát. Poděkovat, že si udělala v takovémhle parném dnu čas a nabrala energii a přijela do Zichovce, i když tady je docela hezky, je to klimatizovaný, a dodatečně popřát k jejím 92. narozeninám, které měla v sobotu minulou. Takže dodatečně všechno nejlepší, paní Nodlová. Hodně zdraví, hodně zdraví. A příští rok nashledanou. Ta dnešní akce je ještě tak okořeněná tím, že tady uvidíte takový speciální medailonek, který zrežíroval, natočil tady Jirka Husník, kterýmu bych za to chtěl poděkovat, a vám myslím, že předtím, než ho budeme promítat, k tomu ještě něco řekne. Takže Jirko, díky, protože to, až uvidíte, tak to je 20 minut koncentrovaných informací o Láďovi Nodlovi. Super. Takže Jirko, díky. No a jako třešničku na dortu odhalíme potom před pivovarem památník. Za ten bych chtěl poděkovat Václavovi Fialovi, sochaři Sklatov. Chtěl bych tady přivítat a poděkovat prezidentovi Asociace kuchařů a cukrářů panu Kupcovi, předsedovi Severočeské asociace Lukáši Uhrovi, který vlastně celou akci zastřešil. Takže vám moc krát děkuju za úvod a já musím říct, že je neskutečný, kam se po 4 letech tato akce dostala. Pamatuju si 0. ročník, kdy jsme se tady sešli v Hrstce pár lidí a vůbec jsme tu myšlenku tady si Ivanem přivedli na svět. A já bych to samozřejmě neudělal bez členů asociace, bez lidí ze severočeské pobočky, který mi celý rok pomáhají. Takže i jim děkuju a děkuju, že tady vůbec na té akci jsou, že sem přijedou, udělají si ten čas. A já měl tu čest s panem Nodlem pár let spolupracovat a doufám, že na tom, co uvidíte, to bude znát. Na prosté většině těch nejlepších českých kuchařů a znalců gastronomie se však rozjasní tvář a s úctou zavzpomínají na svého kolegu, učitele a především kamaráda, mistra kuchaře pana Ladislava Nodla, který právě tady na Zichovci žil, psal a velmi často přijímal kolegy, kteří za ním přijížděli. Pan Nodl prožil velkou část života v tomto domě. Prožil tady dětství a v dospělosti se sem vrátil. Ale pojďme si připomenout alespoň pár slovy, jak to všechno začalo. Ladislav Nodl se narodil v roce 1929 v Kunraticích u Prahy. Jeho maminka Helena byla ze Zichovce. Nodlovi to však neměli vůbec lehké. Když bylo Láďovi 6,5 roku, zemřel mu otec a později i starší sestra Olga. V jeho 8 letech se stěhují do Zichovce. Tady si našel samozřejmě řadu kamarádů.
Ve 14 letech ho maminka poslala k strýci, aby se vyučil zahradníkem. Když však v zahradnictví udělal víc škody než užitku, tak po pár dnech utekl. Ke kuchaření ho přivedl inzerát, který vyšel v protektorátních novinách. A tak maminka nechala ušít z prosíradla kuchařské oblečení a Láďovi začal život v rušné a úchvatné Praze, kde měl štěstí na učitele. Dnešní den a poděkuji za to, co se tady dneska odehrálo, za tu skvělou vzpomínku na tohle nádherného pána. Asi se mi nemluví dobře, ale moc děkuju a přeju vám, ať tady máte krásný den dneska a všichni si to užijte a budeme se těšit, že tato tradice se nám podaří zachovat, že i přesto, že dneska takovýhle vedro, budeme doufat, že příště nebude tak velký a že se tady máme scházet, aby jsme si vždycky na tohle toho krásného člověka vzpomněli. Moc děkuju. Děkujeme. A prosím, děkuji. Čtyřma vrutama tu provizorní jako cedulku, provizorně pak uděláme něco pořádného, která bude vzpomínkou na Ladislava Nodla. No a já jsem mu napsal, že provizorium je vždycky definitiva a že teda s tím nechci nic společného, ale že by se to mohlo udělat jinak. No a tak jsem zvolna vnutil tu svoji představu starostovi obce přes různý dohadování, kdy největší otázkou bylo, proč jablko. A na to se mě pořád někdo ptá, proč jablko. Já si myslím, že dáváme dar jako symbol poděkování. No, tak je to formenku, no, tak. Děkujeme.